První kategorie automobilů najíždí do prostoru před startovní dránu. Startovní číslo 73 v prostoru křižovatky pan doktor Jan Egidy s automobilem Renault typu AX z roku 1910. Zajímavostí je, že tyto automobily vyráběla tohoto typu automobilka Renault již ve své době před první světovou válkou poměrně ve velkých seriích. Motocykly ještě dojíždějí, k druhé rozjížďce se upozdili při návratu a bezprostředně po motocyklech bude následovat start velmi zajímavé kategorie těch nejstarších historických vozidel automobilů. Startovní číslo 73 Renault pana Egidyho. Chtěl bych vás upozornit, vážení diváci, že tyto automobily